3 otevíral vzájemný zápas základní skupinu Ligy mistrů. Přestože gólem byla se z 85. minuty Chelsea vyhrála 1-0, nakonec postupovali oba týmy. Letos postoupí jenom jeden, bude to Sparta. Srdečně vás vítáme na dnešním utkání Evropské ligy UEFA mezi mužstvy AC Sparta Praha a Chelsea FC. Obzvláště na našem stadionu vítáme hosty z hlavního města Velké Británie. Včetně realizačního týmu Sparty.